Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus! A dneska tady máme pokračování ze Sweaterového obička, který jsme točili už strašně jako před dlouhou dobu. A vlastně nebylo dodělaný, ale bylo mega těžký, kdo si to pamatuje, nebo jestli ne, tak se na to koukněte. Bylo mega super a máme to dodělaný. A začínám se bát, aby to nebylo tak těžký jako minule, protože to bylo hrozný. Já si pamatuju, že jsme tady byli nějaké 40 minut asi. No, jo. A přitom je to jako kousek odsaď a bylo to fakt těžký. Jo. Tak jdem na to, Magi. Jdem se na to pustit, já tady mám zatím jako krabice. Prostě. Jo, a jinak pro info, pro mě Vendo, ještě já jsem to neřekla na začátku, točíme to i k Vendovi, protože každý má svoji stranu. Jo, jak jsem říkal, ne. No, to je no. Jo. Já tady mám na začátek quiz. Kdo je best? Já jsem to předtím četla, kdo je beast. Já nechci nic říkat, já když dám Maki, tak bude podle mě error, nebo že mě to nepustí. Když já dám... vydala Savi teda. Já jsem chtěl dát mě a to dá jakože no. Taky ne, ale podle mě to bude Savi teda, no. No to je jasný. Prostě jasný. Takový prostě. To ego up. No, úplně jsem to čekal, tyjo. Ok, já nevím, proč tady mám teda rozházený ty krabice, i když jako tady dole. Prostě skákej. No jasný, ale i dole, víš jako... Co? Koukaj na to. Hej, je to nějaký rychlý, hustý. Koukaj. Whee! O, velký my tu máme story. Story, fakt že jo. A ty máš nějaký jiný, viď? Jo. Ježíš. Já tam, počkej, co tam máš ty? Já mám tady něco s lukmatem a kukýskem. Okej, okay, já tady mám s nějak Simonko, já tady mám se Simonkem. Á, že tam vidím. Haha, nikdo tě nemá rád. Kejta má jaký brečí a asi má rozbitou hlavu, nebo nevím, proč je tam kej. Když už je lidi, na tohle se podívejte u Maki, protože a mě to Wendy. Prostě neuvidíte. No. No, já tady mám, že Lukmat s kukýskem mě šikanujou. Že prej, Lukmat, neptej se, dej sem ty peníze. A já pej, proč to, mi to děláte? Já tady jsem jako kid, prej. Já taky. Šimaria. A Simonko, jakože mě nikdo nemá rád. Pak tady mám druhý obrázek, kde jako jsem hodně jako smutná. A jsem tam sama, taková jako samotinka. Aha. A třetí, ježišmarja, sakra. Promiň, Vendo. Co? Ale už přicházíš na scénu ty. Jo, já ty tady taky teďko najednou mám. Že ty jako já koktáš tady... a říkáš, ahoj, já jsem Václav. A já, ahoj, já jsem Markéta. Já tady mám to samý. A taky brečíš? Jo, a pak budeme kamarádi. Počkej, to ještě nemám. A Maki úplně se tváří divně. Jo, a já to se mám, já dávám, budeme kamarádi. Počkej, já můžu k tobě teďko. Hustý. Čili tak to se mi taky projít. My to máme úplně to samý, akorát prostě... S jinýma lidma. Jo, že prostě všichni nás šikanujou a pak prostě se najdeme my dva a... Ne? Jo, samozřejmě. Já to úplně vidím, že Makia tam udělá hrozný ksicht nějaký, už to úplně vidím, no. Možná. Je, ty máš to, co jsem měl já minule. Sakra. A ty jsi nedal, jo, dala si checkpoint. Ty máš to, co jsem měl já minule. A já mám teď kvůli tvoje koule. A teďka máš mnohem menší. Ale, koule? Kurňa. Jak tohle to mám obejít? To je to na deal. Víš, jak to máš obejít? Ne. Jednoduše. Počkej, není to někde... No, není. Ty běž jakoby takhle, že musíš chodit takhle. No ale já jsem prostě kripl a neumím to chodit tak, jak... Dej si první osobu. Počkej, já to zkusím, jo? To bude fakt na dlouho. Já to schválně zkusím. A nemůžu jít po těch tvých koulích? Koukej, hele, takhle, Maki, koukej na mě. No, prostě takhle, takhle a dopředu. Musíš chodit. Ty vogu, já jsem debil. Hej, proč tohle to tam dává? To ale muffin, to mě nezajímá. Co? OK. Hele, tak to tak můžeš zkusit přes ty moje koule, protože já to dal. Jo, já to zkusím přes ty tvoje koule. A Savitar píše, vidím, že tohle bylo tvoje oblíbené. To si děláš srandu ze mě, ne? Ne. Tak já si končím. Co se... Maki, já vyletěl nahoru, co se sakr stalo? Nevím, jak to mám vědět. Já jsem vyletěl do vzduchu. Jak to mám... Jak jste se tak postavili na tu... Že by to Maki dávala. Počkej, já to chci vidět. Dobrý, ukáž.
No, no, takhle. Pojď. To je, jestli na konci chcípnu. Jo, jo, pojď. Už jsem na konci. Už máš to? No. Jo, jo. Šikulka. A jinak máš tam zombíky. A jo. Takže užívej. Drooling zombie? A co s nima mám dělat? Jo, oni půjdu za mnou. Vyhnout se. Ježiš, ježiš. A, mám to. Ne, kurňa. Podělaný zdi. Jsem možná teďka ráda, že nejsem na té druhé straně. A co to je? Co? Jo, ty máš jako... Já mám zase ty stěny, no, podělaný. Já mám asi to samé, co jsi měla teďko ty. A to nejde přeskočit z druhé strany? Ne, máš tam stěnu. Aha. Proto je to těžký. Víš, jako, že bych to obskočila. Tohle to fakt ne, no. Počkej, takhle. Tak. Ne. Já musím mezi pomalu. Na féra, no. Kdo tam dává? Kdo to tam dává? Jo, nějaká Anetka. Co si pár říkal? Já tam instantně... Tady budem asi nadlouho. Instantně vlezu a instantně po mně? Děláš si ze mě srandu? Ale jako mě to nevadí, já jsem si svoje udělala a zbytek mě nezajímá. Jinak máš tady zase další kvíz pak. Kolik mi je, tak to hlavně nezvorej, jo? To víš ty, ne? No já to vím, ale ty to asi nevíš. Počkej. Takhle. Řeknu ti, 15 mu není. No jasně, to vím. Počkej, procházím, jo? Mhm, já tě nevidím, takže, jo, už tě vidím. Tak. Jak úplně slyšíte to dvojitý Včko, jak jde jakoby pomalu. Ale víš, co je největší problém, teď musím jít po straně, to si děláš legraci ze mě, ne? No. Co? Jak jsem... Umřel? Jaj. Umřel? Prej, Maki má těžší stranu oby? Jak jakože těžší? To napsal? Jo. Má finále. Okej. A lidi, dal jsem to, jo. Ne. Jo, jo, dal. Napsal jsem Sanitarvi, aby mě vám portnul, protože na tohoto fakt nemám nervy. Nevím, jak bych to měl tohoto sakra dát, ale dobře. Přiznám se, napsal jsem mu. No, dobře, tak... Tak co teď, Vendo? No, já bych řešil 12. A... Já jsem nevyskočil tam, no. Ale jo, 12 jsem tipnul správně. Co ty, Maki? Už bych skákat po židlích? Jo, já jsem tady začala umírat skrz zombíky, jeden se ke mně dostal. Jo? Jo, jo. Počkej, co Maki nehrála? Do prčic, já si na ty židle můžu i sednout. Aha. A samozřejmě, že jo, zasekla jsem se, když jsem skočila a svedí mě záda. Jak jsem dopadala? Počkej, já to chci vidět, jak si Maki sedne na židli. Já... Maki si začne dělat fotku, viď? Jo. No, nicméně, co Maki nehrála? Já myslím, že Guestworld, no, to je jasný. Maki, ty moje hlavy? Jsou pěkně hnusný. Cože? Sorry, ale je strašně divný, já takhle koukám jako z první osoby a jak nemáš ten nos, jak tam nic není mezi těma brýlema a tvým ksichtem. Je to divný, co? Jo. No, okej, okay. Pokračujeme dál hezky, tady musím po těch mých hlavách teda jak to nějak přeskákat, protože jinak se dál nedostanu, dobrý, paráda. Ty jsi to dala, ty jsi na ne. Tam, tam, tam. Čo má na mě? Hele, já to měla mnohem blíž, jo, takže si nestěžuji. To není pravda. Hej, počkej. Počkej. Rez, řekněte ode mě pryč, nechci vám ublížit. Počkej, co? Nic, co uvidíš ty pak. Dobře. Takhle. Ne! Ale to, já to předtím měla strašně blízko, kdo si to pamatuje, tak se to měla. To není pravda, blízko. Já to mám horší. Počkejte, já vám to ukážu. Tady, vidíte to, jak to je opět červený? A já to nevidím. Mám... Já jo, musíš to odtálit. Mně se to líbilo. Já jsem to zvládla. Jo, ty jsi to zvládla. Naučila no. Jsem se novou věc, chodit... Po straně? A chodit po straně, ano. Asi nejtěžší je to se tam dostat na tu stranu. Já se k tomu pak ani nedostanu, už chcípnu. No a Venda asi tady jako bude umírat, no.
Ne, pojď, prosím tě, přeskákej to úplně v klidu, nikam nespěchej, čekám, kdy se Veda naštve a napíš Saviterovi, ať ho portne. Již brzy. Již brzy. Dobře, teďka koukám, nemáš tam třeba obchcávku? Ne, nemáš. Nemám tady vůbec nic, ale já si to ani nedotknu. Máš prostě velký nohy. To je asi blbý argument, že? Jo. Prej Savitar, hehe. Napsal. Okay. Chudák. Aha. Ale prosím, ale proč je tam prostě tahle ta... V pohodě, v klidu, nestresuj se. Hele, až to uděláš za odměnu, dostaneš kaprisone. Bereš? I když mu napíšu, beru. Ne, tak to ne. To tady budu asi půl roku, tyjo. Tak ta kaprisone s tím já teda vypiju. Maki bude... Nic bych asi nechtěla. Žrát kaprisone? Ten on opa... si to užívá, že jo? Tak mu napíšeme. Nadává tu. Jako, já vidím, že ty ostatní čáry jsou v pohodě. Ty už jsou jako fakt dál, no, jo. No jasný. Ale prostě já ne... ne... Já ne, nevím, nevím. V klidu, v pohodě. Hele, vidíš, Savitar ti to ukazuje a taky no, umřel. Ukázal mi to pěkně, jak to nedal. Hele, vždyť to teďka dal! A najednou no, to jde. Sláva. Najednou to jde. Omg, on to jde. Počkej, co to tady to je? Jděte ode mě pryč, nechci vám... Co? Blíže, hele, nevím, to jsem... Kde seš? Já jsem odletěl zase, co to je? Aha. Nic. Jinak asi na tohleto se budeme muset zeptat Rizrika, co se mu stalo. Nebo co tím zamýšlel Savitar. Chudák Rizrik, chápeme se? No. A chudák Bozy. Jsem celkem zvědavý, co to jako teda. No, okej, teď to asi... Ukončíme, protože jsme na konci. Jo. Těšíme se teda na další pokračování zase. A já můžu k tobě. Jo. Krása. A... My se teda uvidíme u dalšího videjka. Ano. Po případě u dalšího pokračování, který snad nebude za půl roku. To je pravda. Takže Savitare, jo, do příštího týdne. Ne, teďka si užij dovolenou a snad někdy příště. Ano. A takže tak, to bude všechno asi, viď? Ano. Čekala jsem, že si řekne taky něco svýho, dobře, tak ne. Já čekám, až to Makina ukončí. Dobře, tak se mějte krásně a čus. Čus.